Ahoj, takže jsem pro vás připravila takový challenge sůl a pepř. Takže sůl budu dávat taky půl a pepře málo, protože prostě nemůžu. Takže dávám prostě sůl. Takže to je super i nožičku. Já si navírám sůl. To nedám. 3, 2, 1, teď. Nervózní. Už to mám. Tak si to zapiju. Tady pepř mletej. Tak si toho podávat malinko, protože to prostě mi nedělá dobře. Ty vole, nepalí huba. Aha. To stačí fakt to malinko. To nedám. Ty vole, co jsem to vybrala? Ty vole. Takže odberujte, lajkujte, prostě, tak to radši nedělejte i vy. Prostě, jestli se to nelíbilo, to, něco tady špatného. Prostě lajkujte, odberujte, prostě přidávajte. A tam, jestli se vám něco nelíbilo, tak napište to prostě dolů na názor. Jo, ahoj.